Je to tady. Čau ty lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO, ve kterém si dneska ukážeme ten největší update v Pokémon GO, který kdy byl. Je to tady, ukážeme si všechny novinky v tomto updateu, jak obrázky, tak i všechny informace, které v tom jsou. Tento díl bude přehypovaný, protože je tam toho strašně moc. I si ukážeme video, které už uniklo na internet, jak ten čím bude vypadat. A prostě všechno si tady dneska zhrneme. Tak pojďme na to! Už je to opravdu tady, Niantic přichází s tím největším a nejbrutálnějším updatem vůbec. Teďka jsem se na to tady přes půl hodinky díval, překládal si informace a střádal je všechny dohromady, které právě teďka jdou, samozřejmě, které třeba ještě přijdou na povrch. Nicméně Niantic teda přichází s nejbrutálnějším updatem, což je rework gymu a raidy. A dneska teda 19. kdy tohle video vyjde, tak v noci by měly spadnout všechny gymy. Nepůjdou, budou prostě bílí a uvidíme, za jak dlouho tento update přijde. Mělo by to být nejspíš další den, nebo až budou mít všechny zařízení updaty Pokémonů. Většinou totiž na Applech to přichází až ve čtvrtek, takže uvidíme, jestli to bude dřív, nebo jestli to bude až potom. Nicméně tento update je fakt mazec. Zapomeňte na to, jaký byly gymy předtím, protože je to úplně na jiný styl. Zapomeňte na prestižování, na trénování gymů, protože je to teďka úplně jinak a Je to fakt mazec. Nicméně teda, gymy, jak budou fungovat, tak hnedka jak k gymu přijdete, a když bude neobsazený, tak tam bude 6 míst pro ten určitý tým, hnedka 6 slotů, takže pokud tam přijde vás 6 dohromady, tak se na tento gym můžete přidat. A nebude to už vůbec fungovat na tom, že tam uvidíme třeba vícekrát Gyaradose, vícekrát Blissey, už tam můžete dát každého jednoho od každého Pokémona jeden druh. Takže tam nebude prostě víckrát ten stejný Pokémon, což je úplně super, to byl hrozný problém na gymech. I se na to špatně koukalo, když se tam viděli třeba 8x Blissey nebo sami ty největší CPčka. Teďka je to opravdu na tom, že tam dáte toho Pokémona, který ho chcete, ale ne toho, který už tam předtím byl. Takže to je teda jedna největší změna, která jako tady určitě je. A teďka navíc s těma gymama můžete i zatočit, bude fungovat jako Pokéstop, takže když k němu přijdete, budete moci s tímto gymem roztočit a dostat z něho klasický itemy jako vždycky, což je mazec. Ještě se dostaneme dneska i k novým itemům, je toho opravdu dost. Na gymech to teďka s Pokémonama bude tak, že každý Pokémon bude mít určitou motivaci. Když ho do toho gymu dáte, tak by nejspíš měl mít největší motivaci, kterou může. A k tomu, abyste jeho motivaci udržovali, tak ho budete krmit beríčkama. Ještě není úplně stanoveno, kterýma, jestli všema, nebo na to třeba bude určená jen rázberka, uvidíme. Nicméně, tato motivace toho Pokémona se bude postupem času, co v tom gymu, se bude snižovat, takže vy nebo vaši kamarádi z týmu budete muset ty Pokémony krmit a samozřejmě ta motivace se bude snižovat i tím, pokud bude nějaký enemy team tento gym dobývat. Takže bude těžký tento gym udržet, budete třeba k němu muset dojít a zase je nakrmit, což je úplně teďka něco jiného a budete prostě k těm gymům chodit a krmit je, pokud tam ten gym budete se svýma kamarádama udržovat, teda v těch 6 lidech, v 6 Pokémonech, což bude úplně něco jiného a bude se to dobývat i jinak než předtím. Takže určitě si udržet motivaci tím, že budete je krmit a samozřejmě se snažit neprohrávat battly. Čím menší bude mít váš Pokémon motivaci, tak tím i bude se snižovat jeho CPčko, bude čím dál tím slábnout, takže pro ty enemy týmy to bude čím dál tím jednodušší ten gym zničit. Takže třeba tam bude Snorlax, Blissey, dáte tam třeba i Espeona, dáte tam Hitmontopa, dáte tam Pikachua a budou mít velký CPčka, budou drsní hned na začátku, nicméně postupem času to bude stále jednodušší a jednodušší, pokud se o ně nebudete starat a nebude tam chodit ty svoje Pokémony krmit. Takže určitě krmit, abyste zamezili tomu, že enemy team vám tento gym zničí. Samozřejmě, až vašim Pokémonům dojde motivace na gymu, buď zničením enemyho týmu, nebo sama ta motivace dojde na nulu, tak v tom bodě se vám vaši Pokémoni vrátí zpátky. Teďka tady máme ale navíc ještě gym budgets, což jsou gymové odznaky k jakémukoliv
gymu, kterému přijdete, tak se vám aplikaci ukáže odznak tohoto gymu, který se vám zachová navždycky. Takže pokud budete někdy na dovolené, někde mimo, že se tam třeba nevrátíte, tak to budete mít schovaný jako památku, že jste třeba u toho gymu něco dělali. Objeví se vám to teda, když s tím gymem třeba zatočíte, nebo tam budete bojovat, a nebo motivovat svého Pokémona těma beríčkama. Tím i můžete ten vlastní odznak zvyšovat a potom z toho dostávat i určitý odměny, i z toho gymu dostávat větší odměny, takže pokud si budete hlídat svoje teritorium, kde třeba bydlíte a tam ten gym budete zvyšovat, budete tam motivovat svoje Pokémony, tím myslím jako zvyšovat, že tam budete dávat vůbec ty Pokémony, tak ten odznak toho gymu se vám bude zvětšovat se level a to můžete samozřejmě tím, že budete bojovat na tom gymu, zase si ho brát zpátky, krmením těch Pokémonů, anebo tím protáčením toho gymu, kterým budete teďka moc točit, jako na Pokestopu. Takže budete i ty odznaky zvyšovat, což je super. Uvidíte tam nejspíš i, kdo ten gym má obsazený. Je tady na tom obrázku teda vždycky ukázaný Pikachu. Nevím, jestli to bude se asi moc rozkliknout. A i uvidíte, kterýho Pokémona tam máte, což je super, to jsme předtím třeba nevěděli, kde zrovna byl, když už jste ho měli dlouho pryč. Takže to je skvělá věc, takže i si to rozkliknete a uvidíte, co jste tam udělali, jak dlouho tam ještě bude držet a na jakým to máte levelu a bude to fakt super v tomto. Takže odznaky od každého gymu, se kterým něco uděláte, jsou úplně super. Teď je tady ale jedna obrovitánská věc a to jsou raidy v Pokémonech, které tady ještě nikdy nebyly. Toto je úplně obrovský, hrozně se na to těším a bude to teda fungovat tím stylem, že vezmeme si gym, bude tam 6 Pokémonů, nicméně to se může stát úplně náhodně, může si tam začít raid. Tam uvidíte takový vajíčko na tom gymu a za určitý čas ten raid začne. Nicméně to vajíčko, až tam ten raid začne, tak vyhodí všechny Pokémony z toho gymu, ať tam byl kdokoliv, tak vrátí vaše Pokémony vám s trenérům zpátky a začne tam tento raid. Tento raid za nějakou dobu se spustí, zatím se tam ti hráči sejdou a potom budou mít 5 minut na to, aby toho bosse v tom gymu zničili. Budou mít na to 5 minut a může jich být maximálně 20, což bude úplný mazec, protože když se na to podíváme, tak ti bossové budou mít až přes 20 000 CPček, což bude hustý je vůbec zničit. Takže si myslím, že bude určitě nejlepší vůbec se tam v té velké bandě sejít, abyste to dali. V malé bandě to asi nepůjde, proto jsou to ty raidy a všichni to uvidí. Uvidíte to v nearby, v okolí a uvidíte, kde právě probíhá, s jakým Pokémonem se tam látí a kde třeba za chvilku teprve začne, abyste tam došli. Navíc k tomuhle budete potřebovat raid pass, který můžete mít jenom jeden. A máte možnost jeden dostat za celý den, takže ho vytočit z Pokestopu nejspíš teda. A samozřejmě jsou tam i premium raid passy, který si budete sami moct koupit v shopu. Takže teda jeden budete mít možnost použít za den a zase jeden vytočit. A navíc můžete mít jakože jeden u sebe celou dobu, nemůžete si je stakovat. Takže určitě bude super si to protočit, hnedka to jít využít a další den zase, protože ty raidy budou epický. Pokud tedy ten raid vyhrajete, zmlátíte toho bosse, tak jsou tam i odměny. Odměny v podobě Golden Raspberryček, Rare Candies a Technical Machines, což Technical Machines budete moct změnit vaše spely na Pokémonovi. Buď ten Fast Move, anebo ten Charge Move. Jakýkoliv z těch dvou, který tam máte. Což je úplnej mazec. Pokud to dostanete, tak si můžete ty svoje Pokémony zlepšit na ty nejlepší movesety, které jsou, že jste to třeba evolvili. Evolili jste Pokémona 100% a máte tam hrozně špatný moveset, tak právě přes tento Technical Machines to můžete změnit, což je hustý. Potom teda tam máme ještě ty Rare Candies a Golden Raspberry, s tím se teda ještě dostaneme. A máte teda raid, brutální boss, přes 20 000 CPček, sejít se ve 20 lidech, 5 minut na toho zničit a navíc je tam i možnost, že budete mít šanci chytit extra powerful Pokémon, což nejspíš budete moct chytit třeba i toho bosse sami pro sebe, jako nemyslím to CPčko, ale třeba toho Pokémona. Budete moct chytit určitýho Pokémona, nevím jestli to bude ten, který bude jako ten boss, nebo se tam třeba něco objeví, bude to hustý a tyto raidy úplně změní hru, sejde se plno lidí u sebe. Nevím teda, to nejspíš budete mlátit i jakože enemy týmy společně, což je hustý, takže určitě, když někde něco takového bude, běžte tam a tam se sejdete v brutální skupince podle mě a budete tento gym mlátit a mlátit toho bosse, což bude mazec. A potom samozřejmě, až se ten raid skončí,
tak se tam můžou týmy nastakovat a zase ten gym svoji motivaci Pokémonu bránit. Do té doby samozřejmě, než tam zase začne další raid. Jinak tyto raidy, o kterých jsem teďka mluvil, tak nebudou hned na začátku toho updateu. Prej to bude postupně k tomu updateu přibývat, Niantic to nevypustí hned, jak tyto nové gymy budou. A teď se teda dostaneme k těm rare itemům, který můžete dostat, když toho bose zmlátíte. Jak jsem říkal, jsou tam teda rare candies, za který, když toto dostanete, tak si budete moct to proměnit na určitý candy Pokémona, který ho budete chtít. Takže já když získám to rare candies a bude mi chybět třeba candy na Snorlaxe nebo na Chansey, tak si to proměním v candy toho Pokémona, na který to chci, což je úplně super. Dále je tam Golden Raspberries, což je na dvě použití. Budete to moct buď použít na Pokémon motivaci v gymu, že mu dáte úplně celou motivaci, že ho dáte na max, a nebo tedy to můžete použít na to, že si to použijete a budete moct chytit nějaký lepší Pokémony kolem sebe. Že to spustíte, půjdete ven a nejspíš to k vám přiláká něco lepšího. Uvidíme, jak tohle bude fungovat, nejspíš to jako bude přímo jen na vás, pokud se to objeví. Nejspíš to bude třeba ve stylu jako incense, ale že to spustíte a třeba k vám dojde nějaký divokej, lepší Pokémon, který ho ještě nemáte, což by byl mazec. Třeba to bude fungovat takhle i s legendárkama, nevím, samozřejmě až budou legendárky v Pokémonech, čekám to na výročí, tak si myslím, že něco takového stejného bude, že to bude moc chytit jen ten člověk, který to nějak spustí, udělá nějaký úkol nebo něco takového, takže si myslím, že toto bude na stejný styl, že když Golden Raspberry použijete, tak se k vám může dorazit nějaký Pokémon a vy budete moct ho zkusit chytit. A potom je tady teda ten poslední item z toho gymu, který můžete získat, a Technical Machines, o kterých jsme se bavili, a to teda změnit ten určitý spell, určitý move vašeho Pokémona, což úplně mění situaci těch špatných movesetů na některých Pokémonech. Teďka už to můžu změnit na tom největším IVčku, na lepšího samozřejmě to nebude. Jo, dám si asi tenhle, ale samozřejmě tam nejspíš bude zase to náhodné měnění, takže to nebude jako, že si řeknete, vezmu si tenhle, ale budete mít šanci to změnit na ten lepší, který tam třeba právě teďka nemáte. Niantic tady ještě nakonec říká to, co jsem říkal na začátku, že gymy teda spadnou po updatech na všech zařízeních mobilních, potom tento rework přijde do hry, nicméně ty raidy budou postupně až přibývat, bude to ze začátku v betě, budou tam jen někteří, bude to jen na určitých místech, postupně to budou rozšiřovat do dalších gymů, takže nejspíš třeba v té Kalifornii ukážou poprvé a v betě to tam zkusí spustit a vymyslet teda, jestli to bude fungovat, nebo zkusit, jestli to bude fungovat, a podle toho to teda budou rozšiřovat dál a dál a dál, že to teda ještě uvidí, jestli jim to bude dobře fungovat. Samozřejmě další věci ještě budou přicházet, další informace, určitě vám přidám i tuhle stránku jako odkaz, pokud tam bude něco přibývat, nebo přímo Niantic bude zveřejňovat na sociálních sítích, tady to píšou, že na sociálních sítích budou dávat další věci, takže aby jsme teda sledovali, co bude novýho, a teď se teda ještě koukneme na video, který tady mám, a to už uniklo na internet od Pokémon Go Hubu, kde už můžete vidět, jak to v tom gymu vypadá, to už je samozřejmě vidět z těch fotek, nicméně tady jste mohli i vidět, jak se to spouští, jak mezi sebou začínají bojovat, a teda samotný souboj tam už potom není, nicméně vypadá to úplně jinak než předtím a i tam máte krásně ukázaný ty Pokémony, když se do toho gymu kouknete, což je úplně super, hrozně se na to těším a tyjo, bude to úplně něco jiného, bude to nová hra, jsem hrozně nahypovaný, doufám, že vy taky, já se budu hrozně těšit na to, až to tam se spustí v té hře, hnedka se budu snažit to vyzkoušet a bude to něco hustýho, bude to fakt hustý, těším se na to, takže raidy, nový gymy a určitě mi napište, jaký pocit z toho máte vy, já si myslím, že skvělej, změní se to, bude to oživený, začne to zase určitě hrát více lidí, nebude to na ten styl jako předtím a hlavně nebude záležet na CPčkách vašeho Pokémona, fakt tam můžete dát co chcete a je to úplně super. Nicméně já teda doufám, že jsem řekl vše, ještě jedna věc, jak se budou získávat coiny z těchto gymů, nebo je to klasickým výběrem, že budete klikat na gym, nicméně dostanete určitý počet coinů podle toho, jak dlouho tam ten váš Pokémon vydržel. Takže se snažit, aby tam vydržel fakt co největší dobu, tu motivaci tam zlepšovat a potom by teda postupem času, až se vám vrátí, buď ho někdo zmlátí, nebo mu ta motivace sejde úplně dolů, tak až potom získáte určitý počet coinů podle toho, jakou dlouhou dobu tam byl.
Wow, ok, už jsou tady i další věci, které vylezly na povrch, už jsou tady i nový videa o tom, jak to přesně probíhá, jak to můžete na tom gymu klikat, takže vám určitě dám dolů do popisku videa odkazy na tyhle videa, které se teďka dívám. Ukazují tady všechno, co jsem říkal, navíc, ale tady můžete už animovaně vidět, co můžete dělat a jak zatočit tím gymem a můžete z něho dostat ten raid pass, o kterém jsme mluvili, takže nejspíš to bude jen přímo z gymu, ne třeba ze všech pokestopů. Nicméně potom, jak ten raid začne, tak se tam objeví z toho vajce takového výbuchu ten boss, kterýho můžete zmlátit samozřejmě s tím týmem a potom, až ho zničíte a budete mít šanci ho chytnout, tak to záleží na tom, kdo kontroloval ten gym předtím, kdo dal jaký damage, který tým byl v tom nejlepší a tam se potom vám objeví, že ho můžete chytit. Ale samozřejmě není to jistý, že ho chytnete, takže určitě si dávajte pozor v tom, jestli ho chytnete, určitě mu dávejte Raspberry Ultra Ball, jak nejlíp to půjde, abyste vůbec tohohle Pokémona potom mohli chytit. A navíc potom teda dostanete ty itemy, které v tom videu taky potom můžete vidět, což je hustý. Určitě si to pustíte, budete to mít dole v popisku, TC to tady ukázalo a je to hustý. Nicméně pro dnešní video by to teda bylo vše, to by byl celý ten update, je tam toho strašně moc, bude to úplně jiná hra. Hrozně se na to těším, vy určitě dolů do komentářů taky napište dolů, jak se na to těšíte, co vám přijde nejlepší, co třeba jako špatný. Já na tom nevidím nic špatného, je to obrovský posun v této hře a hrozně se na to těším. Nicméně, to by teda pro dnešní video bylo vše. Jestli se vám video líbilo, tak tam určitě hoďte like, budu strašně moc rád. A pokud jste na kanále nový, tak tam určitě hoďte odběr. Dole v popisku videa je i můj Facebook fanpage a Instagram, takže tam mě můžete sledovat taky. No nicméně to by pro dnešní video teda ještě jednou bylo vše, je to mazec, hrozně se na to těším, jsem nahypovaný a mějte se hezky, uvidíme se příště a čau!